Jakub Menčík pokračuje ve Spaněle jezdě turnajem. Tentokrát si poradil s Martinem Kujovasem z Uruguay 7-5 a 6-2 na sety. Jakube, vy jste do toho utkání nevstoupil úplně dobře. V prvním setu jste dokonce odvracel setball, ale to se povedlo a druhý set to už byla naprostá paráda. Co stalo za tím vaším obratem? Tak v podstatě hned od začátku prvního setu jsem nebyl úplně ve své kůži. Tam mi dvakrát vzal servis a já jsem ho taky jednou breaknul. Takže celý set jsem pak dotahoval od stavu 2-3 a pořád byl break nahoře on. Až pak za stavu 4-5 jsem byl schopný si ten servis jít zpátky, tam jsem odvrátil 2-3 setboly a musím říct, že jsem to odvrátil nějakýma úplně highlightama, jako superovýma míčema. To si myslím, že mě nakoplo, protože hned potom šlo aj na něm vidět trošku, že to má v hlavě ten nevyužitý setbol. Pak už mi pomohla i pár chybama, protože do toho stavu skoro nedělal vůbec žádné chyby a hrál jenom ze základní čáry. Takže já si myslím, že určitě stálo za to, že jsem tam ještě zabojoval o ten game za toho stavu 4-5. A to si myslím, že mě nakoplo na ten další level, který jsem pak předváděl v tom druhém setu. A to jako to, takový tenis jsem nehrál hodně dlouho. A myslím si, že to byl nejlepší tenis zatím, co jsem kdy předváděl. Martin Kujovas tady na turnaji trošku takový kat českých tenistů. V prvním kole porazil Martina Krumicha, v osmi finále se poradil s Markem Gengelem. Vnímal se ten zápas trošku jako takovou pomstu za kamarády? Tak asi, jako kdyby úplně jsem se nedíval na předchozí výsledky, jaký měl, ale určitě jsem vnímal, že hrál kromě podle mě jednoho zápasu, tak hrál jenom se samýma Čechama. Takže určitě jsem rád, že jsem byl schopný ho porazit a tak. No. Já se musím zeptat, když vlastně v 16 letech hrajete proti hráčům, kteří by v některých případech i doslova mohli být vašimi tatínky, jaký to je porážet a nasázet jim vždycky takovouhle dardu? Tak určitě, nevím, jestli je to pěkný pocit, ale jako pocit je to určitě dobrý, protože samozřejmě vím, jaký tady tihle hráči mají level a na kterých turnajích startovali a na kterých turnajích budou startovat, takže určitě je to pro mě veliká zkušenost, to za prvé, a za druhé jsem si tím aj dokázal, že můžu hrát na téhle úrovni s takovýma dobrýma soupeřama úplně vyrovnaně, ne-li je porazit, a to si myslím, že mi dodá motivaci do dalších zápasů. Ještě krátce před rozhovorem za vámi přišel zástupce tady ATP s nějakou nabídkou turnaje, mohl byste nás trošku nám přiblížit, na co se ptal, co vám nabízí? Tak nabízí mi vlastně jako kdyby special exempt do nějakého dalšího turnaje, nějakého challengeru, což samozřejmě já nemám šanci se svým rankingem dostat na challenger, jenom se tam můžu dostat na vlastně volnou kartu, což v tomhle případě je special exam, takže samozřejmě zjistíme více informací a jestli tam bude šance startovat někde v zahraničí na nějakém challengeru, tak určitě půjdeme do toho.